Ahoj vážení milí cestáři po hvězdách, Stranded Alien, třeba jak se to tady jmenuje. Hele, to je pecka, agresie 16 Scorpion, myslím si, že nás čeká velká výzva. Co se změnilo? Čas se moc neposunul, jediné, co bych chtěl upozornit, minulá epizoda, nevím, jak se to mohlo stát, doufám, že se to u této nestane, mi ke konci vypad záhadně zvuk. Ale bylo to naštěstí posledních 5 vteřin, zrovna když nám přišla kolonistka Katina. Já jsem to tam úplně s velkou slávou, jsem se tím loučil a tohle z toho, a pak z postprodukci hele posledních 5 minut, jako nevím, jsem něco máškne, mi to vypadlo a tady mám ty klávesové zkratky, jsem nevím. Nebo jestli to byla opravdu chyba, která se stala výjimečně jednou za 100 let. Každopádně byla taková jakoby divně useklá ta epizoda, to jste asi, kdo jste koukali, tak jste to asi poznali, předpokládám. Protože jsem se ani nerozloučil nic, protože říkám, poslední 5 minut, kdy nám přišla tady Katina, což bylo na konci zimy, tak najednou prostě zvuk vypad a tak. Takže s tím jsem se já rozloučil, takže vás teď tady vítám s touto velkou slávou, že teda přišla Katina, která už teda samozřejmě harvestuje tady silikon, to je docela borkyně dobrá, tyjo. A my teď, a už má i zbraň, všichni mají zbraně, já už jsem jí dal i pulzní pušku, ať trošku, jo, počkej, nedal ještě, tak počkej, tak ještě, ty si jdeme ještě laserovou pistoli, děvče, to je jakoby jasná věc, a teď jdeme řešit ty brouky. To znamená, já bych se schoval semhle. Ta Katina nemá tu zbraň, sakra, tak počkej, tak svým krosbou, aspoň krosbou, zatím do začátek. A kde je zbytek osazenstva? Ty potřebuješ taky jít semhle. Kde je zbytek? Ty bude, chybí nám člen? Tady, z transporting, ne. Move, pojď rychle. A ty taky, pojď, ne. Kde jsou a kde jdou, by mě zajímalo. Už jsou tady. No toho proháně vštěstí jenom jeden, ty bude, to jsme docela zvládli, ale au. Pojďte, ty laserové pušky by měly být dostatečně stone, už prorazili bránu. Poslední tři, no tak je zavražděte nějak. Tyjo, ty už asi krvácej. No počkej, musíme pomoct tady Flynnovi. A poslední, no tak jakoby pohoda docela, no i když teda dva zranění zase, ale to by mělo být v pohodě. Tak, undraft. Všechny undraftnu a všichni si teď běžte po svých. Tak, waiting, tak ty počkej, ale ty ne, ty budeš léčit. Ty budeš léčit a vy si počkejte, přesně. Já ona nemá kde spát zatím, ha, to je taky docela sranda. Dobrá, destroy struktury, všechno, hele, já to posunu, já jsem chtěl, protože to byl zatím nejdrsnější útok v 9. epizodě, který jsme měli za sebou. Já, co se týče researche, tak jsem udělal ten ore, teď teda jedu ten leather armor. Tak, bandáže bychom měli mít, všechno bychom měli mít, ty brďo, no. Tak, ten už se léčí a ještě potřeba, abyste mi vyléčili Katinu. A Katina už se taky léčí. Tohle je Katiny, proč tam spíš ty? Jo, Katina už je v pohodě. OK. Já to jídlo musím řešit, pojďme lovit. Scavenging je v pořádku. Salvaging je též v pořádku. Zender recovering, tady je všechno, a proč ten? Jo, tak teď budeš čekat ty, až tě vlastně někdo vyléčí. Tak, takže bychom měli mít i zbraně všecko, no, takže jakoby teď teda ty struktury.
něco zase jakoby trošku jsem rozšířil i skladiště, ale... Kam jsem to rozšířil? Tady jsem rozšířil skladiště, OK. Já nevím, jestli nám něco tady to maso dává, mohl bych to obzernout, to je jakoby jistotka. Tak, tady se... Ty brdě, že mám ten... Tady už se léčíme a ještě bych chtěl hantit. Já bych tak chtěl tyho zahantit nějaký zvíře. Tady, počkej, pojď, pojď, pojď. Musíme tady, musíme, pojď, pojď, pojď. Tak, trošku bačer a tak dále, to je v pohodě. A necháme. No, začíná nám jar trošku léta, tak. Máme to raz, dva, tři, raz, dva, tři. Začíná nám jar trošku léta, hele, trošku. Já jsem tady rozšířil zase trošku naše zemědělství od ty borůvky, protože ty borůvky první rok tu rostly, ale letos, nebo jestli rostou v určitém období, nevím, jsme tu teprve rok a půl, takže ne všechno ještě mám vystopovaný a vysledovaný. Jinak observu, maso jsem si teď nějakým způsobem chtěl řešit, počítám, že přijde další útok animálů. To bych se taky nebál a posledně nám tady ke konci taky padaly ty meteory, tak i déšť tady byl, no to všechno, jestli ten způsobil ten výpadek toho zvuku, takže jsme taky neviděli tím pádem. Jinak tady teda jsem tak nějak se snažím trošku s těma zásobama něco dělat, takže snad. A když tu nám tady chodí nahý, ty brdě, já bych potřeboval, abyste mi trošku, ale ta už harvestuje to, kloty, co je toxic až. Nějaký toxický, ježiši Kriste, déš nebo co to je? No fuj, to je hnus, ještě jsme vevnitř, tyjo. A měli bysme jít asi do růmky, ne? Nebo kam ty jdeš? Scavenging, vy scavengujete furt, no což to děláte dobře na jednu stranu, ale... To jídlo, no, podívej se, ty bobule všechno strašně rychle uteklo, no, strašně. Vidíš to, zase mi to sem přišel sežrat. Pojďte ho hantit. Plázna. Já jsem si to tady, ty a dost, hunt. Planting, tak z toho by se měli dát vyrábět kloty, nám jsem tady dal Queenovi, aby dal nějaký oblečení. Tak, to je naprosto v pořádku. Maso, takže máme nějakých 11 sup, ten nám tady transportuje věci, co nám scavengenu, jak nám furt teda přistávají nějaký lodě. Tady to bych ještě taky, ale teď ještě musím teď zase chvíli nechat, no. Já nevím, co všechno ještě bych potřeboval obzernout, abych si ještě, je tady něco v okolí, co ještě nemáme obzernutý, to bych snad ani nevěřil. A tady si myslím, že jsem na všechno už máknul, no. Možná tady ty... co to bylo, ty brďo, skončil toxický déšť asi. Nás to trošku jakoby poškodilo, protože jsme byli asi venku. No, tady se vyrábí oblečení jak steklí, to rád slyším. Tady transportujeme teda co? To je čerstva... Kloty, normální kloty, na férovku kloty, ty brdě. A z těch klotů, jako těch klasických, se vyrábí co? No ty brdě. Svetry, trička... Jakoby oblečení celkem všeho druhu. Bundy, ty brdě, pojď. No ale mi jde taky o ty boty. Takže bych je teď nechtěl úplně prací, jakoby moc... No, vy to nebudete mít kam dávat za chvíli, já nemám úplně tak velký džregál, ale spíš bych jakoby docela potřeboval tu zeleninu, no. Jakoby zelenina tu prostě neroste, jak jsem to harvestnul, což je asi taky dobrá myšlenka, že jestli v té hře prostě, když už to jednou sklidíš, tak už to tam prostě nebude. To bylo docela jakoby kruto přísný. Což nám by to nevadilo, že jo, my tu máme jakoby svoji zeleninku, ale... Ale to bych si troufnul říct, že bych klidně ještě potom rozšířil, protože ty zeleniny tam jsme dělali daleko více. Bandáže, jídlo, všechno máme. Máme ještě, já nevím, co to tady, to jsem taky obzrvnul. A bychom mohli ještě salvážovat. Salvador Dalí. No já nevím, kam bych tě poslal teď, tady to máme taky obzrvnutý. Já bych mohl taky možná, počkej, zase zahuntit trošku toho masa. Oni s tím masem jsou teda jakoby docela, bych řekl, docela se to nebojí, tak počkej, pojď.
A videa, tentokrát máme agresivní animály v podobě tady těchto těch, co to je, světlušky, berušky, což já vím, jaj. Tak počkej, no tak už se někam moc nezdalujte, tady ta furt čeká na... Tak nečekej, ne? Tak, teď bychom teda měli dát nějak dohromady. Zbraně máme, no snad to ustojíme, no ten research teda děláme, každopádně už se blížíme, tady bychom si mohli udělat novou fronticu. Máme tam, no, budeme tam mít další den, hele, tady třeba, koukej, ten insekt bych mohl dělat z toho, jaj, no to taky budu chtít dělat určitě, ježiši Kriste, šup to tam do třetí fronty. Tak, ten si hraje šipky, tenhle spí, tenhle jí zrovna a nějaký maso sem, tohle, počkej, jak já zruším tady ten scavenging. Protože tam by mě mohly napadnout ty mušky, nebo kolik tady ještě zbývá. A, jedno ze šesti, tak počkej, já to tady zruším, ať mi tam náhodou nejde. Zabiják. Tak, ty jdeš spát, ty jíš, ty spíš a ty děláš co? Torčku, jo? Kterou torčku, proboha, tady ještě nás nějaká torčka, která potřebuje dodělat. Počkej, ty se neprocházejí hlavně. Pojď. No oni lítají, takže tady je to asi jedno, viď? A tak počkej, tak já to udělám. Draft, půjdeme semhle všichni. Cože, oni jsou docela zbídačený, co se morálky týče. Všichni máte zbraně, doufám, ale měli by mít. Tam má kuši a... Počkej, ty máš kuši vlastně, jak ty si jim ještě pistol. Tak, každý do jednoho rožku. Děj se vůle boží. Trošku je budu u sebe, jo. By se mohli nějak zájemně krejt. No. Budu 11, no uvidíme. Jídlo máme lékárničky, no máme toho dost, jenom makat. Na to, že přišel pátý člen, tak neděláme nic. Tady mám teda radost, že máme spoustu těch klotů ponovu. Tak, animál a tak, hele, tak jestli přežijeme tohle. Počkej, bude to lítat brutálně rychle. No jo, tak to by šlo. Sice teda na ty neplatí obrana, ku podivu, já to stavil 4 dny, paradoxně, oni jakoby chápeme se, no ale. Co už, no? Nic. Nikdo zraněný, nikdo, všichni jsou v pohodě, jo, relativně. Tak, hungry, going to sleep a tak dále. No, bojovali jste statečně, ne, že ne? Já vás všechny teda... Undraft, je, já všechno mám draftlý, ještě, pardon. Undraft, tak, a teď si běžte po svých. Awaiting testament. To štěstí, to je strašné. To štěstí, jakoby to je v pytli, no. A je tady někdo schopný se vás postarat? Ten plače, počkej, Xander si myslím, že by nemusel čekat na léčbu a mohl by, tak, a mohl by se postarat přesně. Mohl by se postarat o děvčata. Mezitím bych mohl obzornout tohle. Co se týče jídla, tak bych měl mít stále jakoby dost i toho masa. Já to ještě teda zavelím tady na nějaký ten cooking, ale tam je ještě furt zandáno dost. A tady se nám to zkazilo dokonce, ne? Nebo co to bude, tady sušáky narvan. Dry meat, no. Hele, tady už nám rostou borůvky, ty brďo, tak pojď, já je harvestnu. Protože ty už potřebuji jako, tak ty rostou asi jenom v létě teda, první zjištění, když takhle asi nic neudělám. Injury, Zender, počkej, Zender, který tenhle? Takový neště umí léčit, ale ten plače zrovna. No protože je taky nahej celý, to je taky těžký, ty. No měl by všichni v pohodě až na to oblečení.
Jako snažím se ty priority vyhledávat nebo dávat je tak, aby to bylo prostě v klidu. Jej, tady mám zase tohle, tohle všechno bych chtěl harvestovat, no. Tohle prostě na zimu potřebuješ, tyhle věci. Jaj. No zase do toho buší, ty brdo. Agresor. Jídlo byste mi měli, tam by problém být neměl. Tak, teď jsem dokonce, jo, takže teď už můžu dělat zase i zavařeniny. Ty, oni mají docela rádi. A můžu dokonce už dělat i zeleninovou polívku, kterou oni mají taky nesmírně rádi. Teď budu se trošku rozmanitější, no zase mají těch funkcí a všechno, že prostě... No, going to sleep, to by vám šlo. To by vám šlo. No, tak teď zase něco trošku máme, no. Tak, teď by to chtělo zase teda malinko pohnout v tom výzkumu hlavně, no. Jdeš kam? Harvesting, jo, co děláš dobře. Tu palisádu dodělat tady, no, i když proti těm mouchám evidentně moc nezabral, zase až přijdou nemouchy, tak bude možná dobrá, ale pokusím se ještě kousek. Uvidíme, co to dá. Já tady otevřu ještě to, klimošku. A okno, protože teď je to asi v pohodě, než máme. Venku, tyjo. Horko pomalu. To oblečení mě prostě štve, no. Že nejsou schopní si udělat, kde budou chodit nahý prostě. Přitom má tady, tady se čeká jen na workera. A to já nevím, proč nekonstruujou workři. To je furt sám jídlo, jídlo, jídlo. Ale že by někdo konstruoval, přitom je to mám nastavený. Tady se podívám na ten managementing. Tak počkej, kde to je tady, tady. Activities. To je myslím, jak se to jmenuje, research, ne? Deliver craft, ne? Kraftí všichni, ty jo. A kdyby to nebylo kraft, tak co to může být? Harvest, to je jiný konstrukt. Tak konstrukt, no, konstrukt jsou konstrukce. Harvestují oba, ale nikdo nic nedělá. Tohle scavengeuje, tady ty plantujou, což to je asi taky v pohodě. Přece jenom ty kloty. Jo, ten už trává do fermentačního barelu, což je taky fajn. No, tady se konečně kraftí zase. To rád slyším. Nebudu zadávat jinou práci, budu fakt rád. Když to prostě doděláte, borcí. Hele, scavenger, zase co to je pistol? Jo, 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 ty potřebujem, ty potřebujem. Máme zase, to je dokonce ta brokovnice, máme dva luky. To oni se ty zbraně, všechno věci, stejně jako oblečení, tak jsem za chvíli rozbiju i zbraně, že jo. Což není úplně fajné. Nicméně zatím to jde, situace je zatím optimistická, velím. Počkáme, posuneme, ještě si dáme nějakou fázičku a uvidíme, co se nám tady naskytne, či nenaskytne. Ale failing spaceship, takže nám přistála tady další loď, to je úplně bombica, hned tam hoď scavenging. Doufám, že tuhle už jste dodělali. 3 ze 6, to tady pomalu, ale to nevadí, to nevadí. Hlavně vy tady máte co jíst, ale 32 rozmanitost stravy jsem dal teď dobrou. Budeme mít dokonce už i zavařeniny, takže food variety už máme do plusů, jsou zase spokojený, nějaký zbraně. Tohle je cajk, no. Budeme mít léto, 80 ještě bych poprosil, kdyby se někdo vrhnul na ten research, bylo by to jakoby hodně pěkný. A Katýna se zase naučila něco, abych i tu zeď začal stavět, ale aho, víme, i barák potřebuji stavět, ale je to vela, co potřebujeme stavět. Se nám zkazilo zase jako 10 jídl, nebo co, třeba si tu elektriku a tu ledničku, to by byla pro mě asi největší vysvobození. A tady to bych možná mohl zrušit na chvíli, máme tu bližší. Ale hlavně ty hadry, no. Hadry jsou největší problém. Thunderstorm, ale ukaží. Ty brďo, bouřka, pojď. Počasí se tu mít taky hezky, ty cykly, tohle, to je tu moc krásně, je to tu udělané. Ty blesky vždycky do tohohle. Rány jak blázen. Tady z ty supinek, nebo co to je supy, pterodaktylové, jak sem přijíždí, to je jakoby fakt hustý. Přijíždí, přilétají na zkaženou potravu. Bombica. Ale crafting, ty pojď, craftěte, já bych nejradši udělal dva ty stoly, ty brňo. Heatwave, zase horká vlna. No tak oni jsou teď nahý, tak tam je to v pohodě, ale...
žádnou práci nemá, žádný minování nedělají, nedělají prostě nic, jich pět a stejně to nestíhá, jo. Tak teď už se teda věnuju aspoň tomu craftingu, zaplať pámbu. Takže už to aspoň nebudeme chodit nahý úplně, i když už to jakoby, ale jako ještě to není taková hrůza. 37 jídla, to mi přijde jako hodně pěkný. Dokonce i ještě nemáme fermentováno, nevadí, tady cooking, to je v pořádku, tady se ten research, no kdybyste se mi trošku ještě povinovali ten leather armor, hele, syntetický ty, to je taky pecka. No, tak ono, takže jsme zase ustáli dva útoky, ale nic jsme neudělali, že jo, zase, no nic, no tak malinko, posouváme se, no, teď se trošku honíme s materiálama. Ještě bych počkal do toho léta, aby se nám to trošku urychlilo na ty videa, nějaký ten progres. Aspoň ten výzkum dneska trošku ještě urychlit a udělat. Všechno jsem zrušil. Veškerý úkony nezbytný, nechal jsem opravdu jenom to nejdůležitější a nejnutnější, čili dělání nějakého jídla v podstatě. Plus to hnízdo mě napadlo, jen se pojď na to hnízdo, jestli ještě najdu, jestli se třeba jakoby rozšířilo, či jestli se tady vůbec jakoby něco změnilo za ty dva roky na té mapě. Některé plodiny rostou jenom v létě, to už teda víme. Já to hnízdo asi nenajdu, se obávám, ale... Takhle jakoby random, to jde tady v těch horách, ne, tam už to nepustí, takže tam už je konec mapice. Aha. To bylo někde tady, protože jsem ještě koukal, tady byl muselo být někde, ne? Nebo to už jako zmizlo, nebo? Jaj. No, tak teď nevím. Teď nevím, teď vám teda neřeknu, mě tak napadlo se spontánně tam podívat. Ale bohužel, nevidím nic. Nevidím nic, no nevadí, nevadí. Hele, leather armor, to víš. Takže konečně můžu armory vyrábět, a počkej, jak to vypadá, to je v menu craftingu tady. Talárek. No, jen crafti, to je tady, počkej, nebo co? Dekonstrukt, nebo ne, není to ve workbenchi. Agresivní animál, už jsou tu zas, teď jsem se z toho dostal před chvílí. Není tady craft, jakoby takovej animál, to tam, to, počkej, já můžu vlastně vyrábět tohle, ale na to potřebuji ten skinbar, ale skinbaru bych měl být docela dost. Skinbar, cloth, skinbar nemám zrovna, A tady vyrábím moje klóty z toho skrepu, což to je v pohodě, to vím, ale... Dobrá, agresivní animály, vyřeším. Teď bych potřeboval, co ještě? Tatina se naučila farming, to je fakt jakoby pecka. Tak, tak to musí být tady někde ten armor, ale... Ale kde? Boty? Když jsem ho... hele, leader helmet, aha, už to vidím, ty brat, co na to potřebuješ, no tak jenom tohle, no tak, ha. Takže helmet, to znamená, že i kalhoty bych mohl, to víš. Tak nějaký legíny, pojď, dvoje, troje, klidně. Dáme to do fronty. Ještě fronta, ty broty, než to. Limit, aha. Tak, teď researchujeme bylo teprve ještě muzikální instrumenty, teprve abychom si mohli vyhrávat. Jaj, to je jízdica. No, vyřešíme animály. Nevím teda, kde je pátaj, človíček. Už ho vidím. Tak, šup. Šup. Draft, ty půjdeš taky semhle. Budete stát tady přesně všichni. Přesně všichni takhle, takhle se mi to líbí. Ale už jdou. No ještě takhle v rychlosti, ono bych si stejně nic neudělal. V rychlosti se ještě kouknu, jak jsem na tom s těma ozbraněma. V pohodě. No, tak ještě vydrží pár soubojů. Tu a ty přijíždějí fakt rychle. No, nejsou jakoby nějak agresivní. Úplně v pohodě. Tak, někdo mám krvácí nebo něco, tam si myslím, že to mohlo být v pohodě. Dobrý, tak já si to uložím. Zase jakoby. No, uvidíme, co bude dál v 10. epizodě zase. Co tady teď? Teď už nic nemyslím. Mám teda hodně vyzkoumáno, zachránil jsem to. Teď musím udělat zásoby na zimu. Zase brutálního stylu. Tady jsme měli všechno kolem 800, nafermentovat ty barely. Ty by se možná oplatili klidně i dva. No, hlavně to oblečení, to musím prostě, to je priorita, na to dám klidně i dva.
To se jako vůbec bát nebudu, no tady se furt musí prostě něco dít. Bezpečně jakoby. Aby jsme tady nechodili na zíkor v zimě ještě, ale boty už koukám mají skoro všichni. Tak no, to možná půjde, pro ten ledr pak se jo, snad se dáme dohromady. Sklady se nám furt plní, ale jakoby máme. Čili to je v pohodě. Tam si nemůžu stěžovat, že by to neměli kam dávat. A jsem sám zvědavý, jak se to bude vidět. Mějte se krásně a děkuji za váš čas, podporu a uvidíme se u další epizody. Do té doby ahoj. Snad se to tentokrát teda udělá jak má. Mějte se fajné a díky. Čau.